Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, vedle mě stojí Nikola Rašíková, který se povedl docela velký úspěch zde na Diamond Cupu. Nikol, pochlup se, jak se dopadla? První místo Bikini Masters. Jak se cítíš, jsi spokojená? Určitě, jsem moc spokojená. Jak probíhla příprava na tady tu soutěž? To byla celkem taková rychlá akce, jelikož už cvičím x let a jednoho dne mě oslovil trenér, který mě viděl na Instagramu a řekl, že škoda bych nezávodila, protože jsem doteďka vůbec nezávodila. Tak jsme se rozhodli asi zhruba před 2 měsíci, že doladíme formu a jdeme na závody a je to tady. Vůbec nezávodila, to znamená, že Diamond Cup je tvoje vůbec první soutěž? Úplně moje první soutěž. To je nejlepší možný výsledek, jaký jsi mohla mít. Co to pro tebe znamená do budoucna? Plánuješ dál soutěžit? Určitě, jako určitě. Teď mě to tak nakoplo ještě víc, takže určitě jdu se do toho opřít pořádně. Víš už, jaká další soutěž pro tebe bude? Další soutěž, pokud všechno klapne tak, jak má, tak bychom plánovali Santa Susanu. Tak tam. A pak uvidíme, co dál. Dobře. Se soutěžením máš teda úplně tu nejlepší zkušenost. Užíváš si to soutěžení víc než samotný trénink v posilovně? Miluju obojí. Jakože trénink miluju úplně strašně a asi soutěžení už taky. Tak to je úplně nejlepší přístup. Můžeš mluvit o tom, co novýho jsi zažila za ty poslední 2 měsíce, kdy jsi připravovala na tu svoji první soutěž? Novýho? No, nová maximálně byla asi ta dieta a celá ta příprava okolo, kterou jsem doteďka vlastně vůbec neznala. Takže... Byla to vlastně tvoje první dieta nebo první předsoutěžní dieta? První předsoutěžní dieta. Dietu jsem už zažila, ale jako soutěžní ještě ne. Cítila ses třeba během diety špatně, řekněme poslední týden, 2 týdny nebo celý ty 2 měsíce? Ani ty 2 měsíce ne, spíš poslední týden, možná spíš trošičku poslední 4 dny, 3 dny. To spíš možná ještě z toho neznáma, nebo prostě vůbec. Ani to neumím pojmenovat vlastně ještě, takže je to pro mě poprvé, takže vůbec nevím, co, jak to pojmenovat, jak to chytit, jak to uchopit, nevím. Prostě nevím. První, ale zároveň ta úplně nejlepší zkušenost. Kolik týdnů máš do Santa Susany? To je až v září, takže ještě. To je v září, takže budeš moct mít odpočinek nějaký, budeš ještě moct něco nabírat, nebo už pak si odpočineš a znovu do další diety? Má jenom lehonce, jakože maximálně lehce trošku nohy a zadek, ale víc asi není třeba nějak, teda bylo řečeno, ale uvidíme. Jsi zde jako vítězka, budeš se jít do Santa Susany připravovat s nějakými většími ambicemi, nebo uvidíš? Uvidím, ale dám do toho maximum, jakože budu chtít co nejlepší výsledek, jaký, to uvidím, ale dám do toho, co to bude. Můžeš vzkázat něco lidem, kteří ještě nezávodili a třeba se rozhodují, jestli do toho mají jít, protože ty se rozhodla z ničeho nic, dala jsi do toho 2 měsíce, jak dlouho už cvičíš? Cvičím strašně dlouho, cvičím, to je x let, x desítek let, možná nějakých 20 let asi cvičím. Tak cvičíš 20 let, cvičíš 20 let, z ničeho nic se rozhodneš, že půjdeš na soutěž, výsledek je úplně parádní, doporučila bys něco takového i lidem, kteří vlastně neví, jestli na tu soutěž mají, neví, jestli to stojí za to, neví, jestli ta soutěžní zkušenost je vůbec něco, co mají zkoušet? Já bych to doporučila každému, prostě je to zkušenost k nezaplacení. Člověk, když to neskusí, tak si ani nedovede představit, co to všechno obnáší. Já jsem si taky myslela, než jsem do toho teda skočila rovnýma nohama, že to úplně je o ničem jiným, ale zjistila jsem, že je to opravdu, opravdu tvrdá dřina, komplet se vším všude, ale stojí to za to. Ještě jednou blahopřeju, protože to je nejlepší možný úspěch, jakýho si mohla dosáhnout. Díky za rozhovor. Děkuji moc krát, taky děkuji. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházím se v Žilině na Diamond Cupu a vedle mě stojí Petra Štruncová. Petro, ahoj. Ahoj, zdravím. Tobě se dneska podařilo něco docela velkého. Tvoje první soutěž, jak jsi dopadla? Moje první soutěž, ještě úplně jiný závody, než jsem se připravovala, nečekaně to bylo a dopadla jsem hodně dobře, první místo. Vlastně hodně těsně tě unikla profikarta, jak tady to vnímáš? A já to vnímám úplně bombasticky, vlastně docílala jsem to, co jsem ani nečekala, že to sáhnu na poprvé, že to jsou moje první závody ještě v kategorii, který jsem ani nechtěla. Jakou kategorii jsi chtěla? Původně jsme chtěli fyzik zkusit na Olympii, akorát jsme zjistili, že ta kategorie je zrušená. Tak jsme řekli, ať startujeme, ať si to vyzkoušíme už co nejdřív, když se tak dlouho připravujeme, takže půjdeme do nižší kategorie a na podzim, nebo tak se budeme připravovat na fyzik. To je paráda. Co tě čeká na podzim? To ještě nevíme, to domluvíme. Dobře. Jaká byla vůbec první příprava? Užila jsi si? Užila, samozřejmě bylo to i náročný, hlavně pak v té dietě, když jsem nečekala, když jsem byla v objem, tak říkám, už se těším na dietu, nemusím moc jíst, ale jak se roztočil metabolismus, tak najednou hlad, opravdu, je to tak, jak říkají, je to náročný.
Já si myslím, že když jsi měla za sebou Vláďu Pajiče, tak ti dodával hodně jistotu, jaký byl Vláďa trenér? Určitě Vláďa trenér, kouč, výborný. Pak ještě mi dělal trenéra můj přítel Roman Zubek, takže tam obrovská podpora, takže obou klukům velký dík, protože bez ní bych tady nebyla. Jak oslavíš tady to vítězství? Určitě něčím sladkým. Ještě dneska nebo až zítra doma? No, jestli... takže můžu dneska. Vláďa dovolil? Vláďa dovolil, tak můžu dneska. Dobře, chystáš nějakou odpočinkovou fázi teďka po soutěži, nebo už se rovnou vrhneš na přípravu do další soutěže? Ne, asi určitě budeme chvilku odpočívat a pak se vrhneme asi nejspíš na ten podzim. Do vyšší kategorie bychom chtěli rádi ukázat ty svaly. Proč jsi do vyšší kategorie, když jsi teďka tolik uspěla v body fitness? Pro mě vnímám vyšší kategorii, je to pestřejší, líbí se mi víc, mám ráda svaly, velký svaly, takže chci tam zapozovat, máte tam vlastně prostor tu minutovou prezentaci se a exhibici, přesně tak, a to mě baví víc, je to takový pestřejší než nějaký čtvrt obraty. To je zajímavý, protože někdo by si třeba myslel, že když tolik uspěješ právě v body fitness, tak se od toho budeš držet, protože tam i větší jsou šance na úspěch. To je sice ano, ale naše původní kategorie byla fyzik. A když to půjde, tak bychom šel chtěl i vejš. Takže to beru tak, že tobě se svaly hodně líbí. Hodně líbí se mi svaly, ráda ukazuju to, co tam mám, ráda se takhle předvádím, takže proto ta kategorie je fyzik. To je paráda, já ti přeju hodně štěstí, ať se daří. Děkuju moc. Děkuju. Díky. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se v Žilině na Diamond Cupu a vedle mě stojí body fitnesska Lucia Košecká. Lucia, ahoj. Ahoj. Jak se cítíš po soutěži? Super, dobré, už jsem se napila, takže už je to OK. Vidím na tvém krku bronzovou medaili, je to úspěch? Určitě ano, pre mě ano, nakolko jsem prestupila z bikini do body fitness len vlastně v rámci této sezóny z predchádzajúcej. Tri soutěže za mnou, spokojná, úsměv na tvári, tri medaile, určitě jsem šťastná. Takže teďka konec sezóny, slyšela jsem něco o tom, že budeš hodně jíst, je to tak? Ano, celý týždeň budem papať velmi nezdravo a potom budem papať zase velmi zdravo a budem veľa cvičit. Jak přesně bude vypadat ten jídelníček třeba zítra, určitě ho máš naplánovaný? Zítra bude velmi škaredý, to by se asi nepatrilo hovoriť. Bude tam určitě nějaká kapusnica, naplánovaný guláš, budou tam teplé rožky, kadečo iné. Nenapadá ma, mám zoznam spísaný. Takže nevíš přesně, kolik tam bude sacharidů? To určitě nevím, to bude nespočítatelné. Přestoupila jsi z bikin do body fitness, jak jsi s tady tím krokem spokojená? Maximálně, já jsem nic lepší nemohla urobiť. Doporučila bys to i dalším bikini fitnesskám, když vidíš, že jsou třeba příliš svalnaté na tu kategorii? Určitě ano, obzvlášť pokiaľ majú v podstate genetiku na ten svalový rozvoj, pokiaľ majú širšie ramienka, určitě ano, nemusia sa báť, ako si veľa bab myslí, že body fitness znamená škaredé, možno nejaké mužské tvary, mužské typy žien. Nie je to tak, myslím si, že máme obzvlášť túto sezónu dôkaz, že tam nastúpilo veľmi veľa pekných bab na to pódium a aj tie postavy sú krásne ženské a v tom nič škaredé nevidím, takže mali by si to viacere bikinky zvážiť. Měnila jsi nějak trénink oproti bikinám a jestli ano, tak jak ten trénink vypadá teďka? Už jsem ani velmi nemenila, alebo skôr iba jsem mohla zase pritvrdiť na tých váhách to, čo ma vlastně bavilo už jako bikinu, kde jsme to vlastně museli už ko koncu poslednej tej sezóny alebo prípravy krotiť, aby som už nebola nejak príliš osvalená, takže vlastně mohla som sa úplne plne rozvinúť. A váhy, to je to, čo ma baví, takže ťažké hardcore tréningy. To je paráda. Už si přemýšlela o tom, kde tě uvidíme příště na soutěži? Ako ma uvidíte? Kde budeš na soutěži příště? Na budúce budem najbližšie v podstate začína jesenná sezóna. Myslím si, že Olympia Amatér v Prahe, to bude taká prvá zastávka. Samozrejme nejaké naše slovenské nominačné súťaže, pretože najdôležitejšie pre mňa budú opäť majstrovstvá sveta, kde by som zase chcela zažiariť, ako sa len bude dať v čo najlepšej možnej forme. Tak jo, užij si ten jídelníček nový, ktorý máš do detailu naplánovaný, ať sa daří na podzim. Díky za rozhovor.